Ahoj, zdravím vás z Náplavky, moje jméno je Nikol Davídková a ráda bych vám představila novou talentovanou zpěvačku, která se jmenuje Denise Vich. Ahoj Denisko. Ahoj Nikol. Já bych byla moc ráda, Denisko, kdybys nám představila svůj projekt a řekla nám i něco o sobě. Jak Nikol říkala, tak se jmenuji Denise Vich, je mi 16 let a studuji prvním rokem na konzervatoři obor muzikál. A všechno to začalo asi před rokem a půl, kdy jsem se přišla Nikol ukázat, jak zpívám. A říkala, že bych se tomu mohla věnovat i profesionálně a dřív mě to vůbec nenapadlo, protože jsem si zpívala doma v koupelně a tím to asi končilo. A později po nějakém čase Nikol přišla, že mi napsala písničku Šachovnice a moc se mi líbila. Takže jsme jeli do nahrávacího studia za skvělým hudebníkem Honzíkem Tulenkem, který hraje i s profesionálními hudebníky. A tím, že to vlastně všechno bylo pro mě nový, tak jsem byla hodně nervózní, protože přece jenom to prostředí a všechno. Ale později jsem se uvolnila, ta energie tam byla super, s Nikolou a Honzíkem byla velká legrace, takže všechno dobře dopadlo. No a vlastně díky tomu jsem potom později začala chodit i do školy, do odpolední školy Talent School, kde je spoustu ještě dalších oborů, jako je herectví a tanec, kam jsem taky začala chodit. A díky tomu vlastně, když mám nějaké vystoupení nebo podobně, tak můžu do té písničky dát všechny emoce, které cítím. Můžu to vyjádřit pohybem, obličejem i právě tím zpěvem, takže to mi přijde úplně super. Hey, hey, hey. Písničku Šachovnice nahráli, tak jsme se po nějakém čase rozhodli, že bychom ji hodili na YouTube a velice nás překvapily ohlasy na tu písničku a vlastně jsme i slyšeli, že by se na to mohl natočit klip, že to bylo fakt super. No a tak jsme se s Nikol potom rozhodli, že bychom to mohli zkusit a tím by se vlastně splnil sen mě i Nikol a myslím si, že podle nápadů, co už jsme vymýšleli na ten videoklip, tak by to vypadalo fakt super, protože by to bylo něčím nový a zajímavý, co tady ještě v Čechách není, tím, že vlastně málo kdo z mladých umělců investuje jakoby hodně času i do toho tance, tak by to bylo všechno propojené, tanec, zpěv a ty emoce. Když jsem viděla Denisku poprvé, tak to byla taková tichá holčina. Pak jsem ji slyšela zpívat a v tu chvíli jsem si uvědomila, že ta holka má velký potenciál. Začala jsem se jí víc věnovat, začala se jí učit zpívat a musím říct, že v naší škole Talent School máme opravdu hodně talentů, ale víme, že talent jenom nestačí, že je potřeba píle a hodně na sobě pracovat. A Deniska za ten rok a tím vzala strašně moc práce a myslím, že jestli někdo si tu podporu zaslouží, tak je to právě ona. Byla bych moc ráda, kdybyste podpořili Denisky projekt prostřednictvím společnosti Hit Hit a zároveň se tak všichni podíleli na prvním natáčení Denisky videoklipu.